Tak jo, Rady. Fork mod, summer parkour. Karkur. Parkour s autama. Když nevidím žádný textury, to je v pořádku? Jo, protože tam mapa pod náma. Jo, takhle, v pořádku, aha. Jo? A ty prostě jakoby... Já jsem dal nose dive. Jo, a letíme, WTF? Jak to, že letíš dopředu? Jo, tohle jste vlastně... Uživelný. Obojživelná, ale jak to, že jsi letěl tak dopředu, já jsem letěl dolů. Ne, já nevím. Jsi dopad prostě třeba o 500 metrů dopředějc. Kam bych hrozně chtěl tady ty kalhoty a tady ty boty. Si prostě musím koupit růžový kovbojský boty. Nechápu, že je nemám ještě teď. Fakt. Proč bys si to dělal? Můžeme si udělat outfity, jako v GTAčku. Že bys to prostě... Jeden... Jako video? Jo. Tady je nějaká chybička, ty jo. Proč chybička? No, jakože mě nefungují ty skoky. To prčic rady, musíš se tam vždycky zastavit. Jo. Funguje mi prostě najít na ten skokánek, vole. Musíš chytit vlnu zrovna. Do prčic rady! Rady! Můžeš prostě jako... No dobrý, teď. Tak, a teď prosím tě, se tam tref. Pracuji na tom. Rady! Kámo, já nevím, jestli máš nějaký specifický problém prostě, nevím. Ty máš nějaký specifický problém, kámo. Jak to, že prostě mě to jde na první pokus, do té doby, než tam prostě stojíš ty před tím a děláš tam problémy. Jo, tak teď jsem to nedal na první pokus, teď jsem jako legitimně spadl. A uznám ti to prostě, že jsem to nedal na první pokus. Ty musíš totiž jakoby se tam sklouznout a pak v té trubce jakoby za letu to přehodit, jo. Ale musí ti vyjít vlna samozřejmě. Musí vyjít vlna. Bastarde, vole. Takhle šikanovat malý děti. To je blbý, že pak musíš prostě to celý znovu, co? Je to nepříjemný, co? O, jako je takový. Proto se to jmenuje Karkur Summer. Protože to v létě. Víš? Vodní sporty. Jak je tvůj oblíbený vodní sport? Letní, můj waterboarding. Yeah. Nechcem to v létě vyzkoušet prostě spolu. Co děláš, vole? No nic, tak ty jsi tam nebyl. Spadal v podstatě. Nepadal, kámo, to se ti jenom zdálo. Já jsem viděl, jak padáš. Waterboarding, vole, můžeme vyzkoušet, no. What the... Jedna. Chápu, prostě přijel s formulí, to nebude nic těžkýho. Jo, není, stačí to rychle. Jak moc máš rád přehozy? Jenom jsem zapomněl právě jakoby tu informaci. Miluju je, přece, mě znáš. Ale jako umíš je, že jo? Já miluju GTAčko, teda jako mám rád GTAčko, nestáším skill testy prostě. Ale zároveň umíš. To je takový jako, já to takový jako love-hate relationship, nepřijde ti? Já nevím, kdy jsi vzal, že já umím skill testy, kam já se nemůžu dostat ani na tutu. Ty kráso, OK. Hele, jsou tam 4 přehozy za sebou, nic těžkýho. A pak pátý je teda tak na úzkou platformu. Tak já jsem asi dojel teda. Proč bys dojížděl? Proč bys dojížděl, Rady? Dal jsme si mapu, která má prostě hodnocení 30%, no asi 24, no ale... Jako, řekl jsem si, že to je rozjezdová mapa. Ale jak se dá zpátky z toho? No, Ečko. Jo, ale... Nebo Xko? Nehladači. Jo, to já nevím. Jak jako? Jo, tohle. Takže ty jdeš na ovladači. No, ty... já to jinak neumím hrát. Tak to jo. No, nevím, to ti napíše ta hra? Do prčic, kdo tohle dělal? Kdo tohle dělal? Kamo, zeptám se tě na filozofickou otázku. No. Když bys prostě jako jedl papriku, jo, umyl bys si a jedl bys si prostě jak jabko. Jo. Hypoteticky. A
mezi tím, co bys jedl, bys říkal, chutná dobře, ale jsou v ní nějaký takový jako divný věci prostě, jo? Ale pokračoval bys prostě. No. A teoreticky. Jedl bys dál po slepu a teď bys chtěl prostě jako kousnout do sousta a tvoje oči by se podívaly na tu papriku prostě v ten moment, jako náhodou v podstatě. A objevil by si, že tam je prostě jako housenka, poměrně jako velká, nebo jako takový červ spíš, jako velký, ne housenka, červ. Co bys udělal v ten moment? Jo, nevím. Nevíš? Abych ti řekl pravdu, nevím. Jako, jestli bys spíš jako přestal jíst, nebo jestli bys to snědl i s tím, jo, jako vadilo by ti to v tom, či se teoreticky? Nevím, nepřemýšlel jsem nad tím, Honzo. Jak si dělají ty přehozy tady, jako... Ty jsi mi vybral mapu, kterou, kámo, nemůžu nikdy jako dojet, what the fuck? Proč bys ji nemohl nikdy dojet? Protože... What the fuck? Kolik to má procent? No asi 30. Kámo, to jsem takovýhle mapy nikdy nehrál. Ale hrál. Nech toho rady. Tohle byl fakeový checkpoint. Aha, to byl reálný checkpoint, já se tady snažím narovnat. Jako to by vadí přehozy? No, mě vadí všechno, co tady bylo v té mapě zatím. A dal jsi už aspoň jeden přehoz, nebo? Ne. Aha. No dobře, jak zpátky těm housenkám rady. takže i hypoteticky, co bys dělal? Jak co bych dělal? No já jsem jakoby... Chtěl sníst prostě tu papriku celou. A říkal jsem si jakoby, že si dám i s tím červem, ale pak jsem to nakonec prostě jako vzdal. A nesnědl jsem toho červa. Ale zajímalo by mě, jestli bys to bral prostě jako... A snědl bys jí. Já samozřejmě, kam tě znáš. Waste not, want not, nebo jak se tomu říká v angličtině. Já nevím, jak se tomu říká, jako... Tak ty seš jako straight edge, že jo? V podstatě. Jako, co to znamená? No... Jako, že jsem edgy? Já nejsem edgy, kámo. Straight edge je, že... Prostě... Seš... Myslel jsem, že jsi mi o tom říkal ty, o tom, co je straight edge. Já? Tak to byl, kámo, možná DJ Mateáš. Zeptej se na to schválně, až spolu budete hrát. Jestli je pořád straight edge. DJ Mateáš, kámo, nevím, kdo to je ani. Ani ho neznám. Nehráli jste spolu teď něco? Hráli jsme teďka Lego Fortnite. Proč jste nedal prostě nějaký custom map gameplays? To nevím. Má pořád stejný hlas? No, kámo, ne, co to je za otázku? To zajímá prostě, a poznáš ho po hlase? Já jo, tak já jsem s ním volal několikrát, jako. A chová se pořád stejně? Jako, já nevím. No nevím, jako prostě když jsme hráli Minecraft. Můžeme s ním natočit díl Pošty pro tebe? Prostě se oddělí ta stěna? Jestli chceš, můžem, vole, co, jako, no, že se děláme vlastní studio a takhle. Mě by zajímalo prostě kolik to lidí, co kouká tady na to video, ví kdo je DJ Mateáš. Já si myslím, že moc už ne. Já si taky právě myslím, že moc už ne. Proto by mě to jako zajímalo. To už je jako velice specifický. Ty vole, já nemůžu, tak nic, tak ty. Já jsem dojel teda, no. Jak jako jsi dojel? Proč bys dojížděl? Nevím, nemůžu dát tam čtvrtý přehlas prostě, ten je fakt jako hard. Jo, takže, ale jinak ty přehlasy dáváš. No, dáváš je takový jako relativní... No ne, tak jako to... jestli se zvládáš, to dáš, to je v klidu. Tady nic dalšího těžkého už není. Jo. Fakt. Já ti věřím. Hele, pak tady je přehoz do vývrtky, kde je vrtule, do který no, musíš nacouvat a ta tě prostě pošle jako rovně. Proč jsi to nedal s Tomášem, kámo? Ty víš, že já nejsem dobrý na skill testy, prostě. Já nemám rád skill testy. Není to moje, prostě. A Tomáš nemá rád skill testy, nebo má, ale víš jak, ty máš prostě jako... Tomáš prostě se na nás naštval, když jsme s tím teď hráli golf. Chápeš? Nevím, o čem to mluvíš, kámo.
Já to nechápu, proč se to stalo, ale jako stalo se to. Co nemohlo stát. Tomáš, Koláč, já bych zakázal skill testy v GTA 6. Ty co? Ne, kámo, to je jediný důvod, proč bych chtěl hrát GTA 6 prostě. Ne, já bych to zakázal. Víš, to bude mít 30 FPS, takže to nebude jako reálně možný hrát skill testy. Proč by to mělo 30 FPS? Protože to bude jako 30 FPS hra? Nebude. Bude. Protože to byla 30 FPS hra, pane bože. Protože to řekli, vole, kvůli tomu, jak to bude vypadat, že jo? Ne. No, jo? Ne. No, jo. Ne, to nejde. Hra nemůže mít 30 FPS rady. No, na PlayStationu, jo? Ale my to budeme hrát na počítači. Takže ty budeš čekat další rok, než budeš zatvářet z GTA 6? No ne, tak jako... A skill testy byly i na PS3, podle mě na GTA 5, ne? No, no byly, no. Ale jako bude to mít 30 FPS, vole. To bude. Já se tady soustředím, prostě já tady jedu furt tu stejnou věc dokola. Jo, ty vlastně taky. Pojď, pojď! Máš? Ne! Počkej, prosím, nic, řeknu, no, že to je reálný checkpoint. Řeknu, že to je reálný checkpoint a nejenom fake. Yes! Reálný check. A kde jste spadl, Rady? Popiš mi to. Vždycky spadnu na tom čtvrtém převozu prostě, jakoby. Nebo ten třetí, čtvrtý prostě. Ok, tak já nevím, jestli ten týpek se teď jako úplně, jakoby, jak to říct slušně. Jak mám přejet po tady těch trubkách? Kamo, tak to je psychopat. Takže úplně na závěr si musím trošičku uspravit čich. Ty krás, ty nevíš, co tě tady čeká, Rady. Ty nevíš, co tě čeká. No, mě nic nečeká, kámo. Já si fakt asi normálně jdu zapnout ty jinou hru Minecraft si jdu zapnout. Ne, já ti věřím, že to zvládneš. Jdu si zapnout Terrarii, vole. Ty kráso, proč jenom Terrarii? Nevím, kámo. Bylo by to tisíckrát lepší, než tady ten skill test. Neuvažoval jsi, že bys začal hrát golf v reálu, Rady? Nejsem moc dobrý na takovýhle věci, kámo. Já jsem v tobě viděl potenciál. Jsem v tobě viděl potenciál, když jsme byli na golfu spolu. No. Fakt. Maximálně tak minigolf, ale můžem hrát. Postavíme si, ty krásu, co kdybychom si udělali v našem novém kanclu? Minigolf na zahradě. Ty yes. Vole, to je geniální. Kam, a každý si nadizajnujeme prostě jamku svojí. No jasně, jasně, jasně. No ale to bychom mohli, jako co nám reálně brání. Ty vole, mě by zajímalo, jak to jako funguje. No. Si pak kouknu na YouTube, jestli existují nějaký DIY videa na to. Ty to odlijem ze sádry a jenom to tam položíme, ne? To je možný. Chápeš, vytiskneme si prostě jako nějaký formičky. Martin vyrobí. A pak odlijem prostě jenom ty jednotlivý skoky. Zalijem to sádrou. No betonem nebo čímkoliv. A máme hotovo. To by šlo, ne? To by šlo. Ty krása. To budu zkusit. Tak na to se mega těším. Do prčic, kámo, ta obojživelná čtyřkolka. To by byl čert dlužen. Prostě... To je příšerný auto, no. Nebo... Já ji mám znovu, zpátky. A ty tady s ní jedeš prostě a jak ti spadne jedno kolo, tak prostě stojíš. Jak se cítíš? Pojď. Popiš. Cítím se jako, že... Ti je znovu 18. Ne, ty vole. Díky bohu ne. Díky bohu ne? Ty bys nechtěl, aby ti bylo znovu 18? Ty vole, nikdy v životě. Jak to? Kdybych byl zpátky ve Varech, kámo. Ne, ty to už jsi byl tady. Jakože takhle, jenom... Jo, že moje tělo by se vrátilo, a ne já jako celý. Jo, takhle. A ty jsi byl v 18 už tady? Nebyl, v 19 jsem byl tady. Jaj. Kamo, ty už budeš v Pardubicích. Takovou dobu, jo. No. Jak budeme slavit tvé 10. výročí v Pardubicích? To bude v roce 26 až. No. Nevím, jak to chceš oslavit. Kup mi byt, jo, dík. Budem do DD. No, to myslím, že zavřou mezi tím, ale jak to vypadá teďka. To snad ne, ne, je to tvůj nejoblíbenější bar. Můj nejoblíbenější bar je Ačko, kámo. A tak proč jsme tam nebyli takovou dobu?
nevím, tak jako já už jako nepiju, jsem dospěl. Kamo, od té doby, co jsi dospěl, tak prostě... Je mi 28, kam řeším jiný věci, business, rozumíš tomu? Co to s tebou z kopce prostě. Už řešíš prostě jenom, kdy ti cinkne essence a ne prostě, kdy ti cinkne sklenička. To je jako... No, přesně tak, to je true. O můj bože, já tě vidím, kámo, já vidím to tvoje trápení. Já ho cítím. Já ho zřím. Ale já to zkouším na, normálně na šipky, nebo na VSD. A to je lepší, že jo? Ne, není. Je to stejně. Přijde, že to není lepší. Přijde mi to, že je to úplně stejný, jako na tom ovladači. Mě to třeba, nějak co, některé věci mi vyhovují na ovladači. A některé věci mi vyhovují na šipkách. A jsme většinou, když jsme streamovali GTAčko, jak jsem ho měl většinou jako vedle sebe. A nějakým způsobem to kombinoval. No nic, no, tak jako dobrá mapa, díky za pozvání. Užil jsi tu mapu rady? Jo, jo, 10 z 10. Fakt super, děkuju. A co tě na té mapě nejvíc bavilo, když bys to měl jako vypíchnout? Na začátek se mi líbil velice moc, když jsem tě mohl blokovat. Jo. Takže prostě škodolibosti oceňuješ jako nejvíc. Tak jo. Myslím si, že tady mám skok do cí... Tak jo. Jo. No. Myslím si, že tady mám skok do cíle. A nejsem si jistý. Jasně. No, prostě přidání formulí do GTAčka byla ta nejvíc wild věc. Co mohli udělat. Víš, co mě strašně mrzí, že co? Třeba nepřidali jako někam do mapy nějaký race course, na formule. Já prostě, taky nechápu, no. A tak protože podle mě tím, že to jsou Američani a v Americe nejsou úplně tak standardně jako závodní okruhy, jako tady v Evropě, že prostě tam mají to ovály. To jsou Las Vegas a Miami, kámo. No já vím, ale jakoby v americké kultuře vede NASCAR a podobné věci, jasný, kde máš prostě jasný, jako jasný. Kulatý okruhy, že jo. That's it. Takže nevadí, jdeme se na druhou mapu rady, která bude lehčí. Tohle by měla být jednodušší mapa rady. Možná no, ne. Konečně. Možná jsem poplet a ta první byla jednodušší. Ale... Proč jsem zase ve vzduchu, Honzo? Protože tady bude určitě neviditelná plocha. Jo. Jo. OK, je tady neviditelná plocha. Jsme ve městě. V nějakém zvláštním autě. Ne, já jsem, kámo, omylem nechal zaplay ketchup. Teda slipstream. Doufám, že ketchup je vyplay. Že jestli je ketchup zaplay, tak jsme v loji. The fuck am there majet? Jsem? Taky nechápu. Jo, jsem. Jsem si v oběd. No jo, tak to bude výživná mapa. Jo, takhle. Jo, aha, ty tam musíš objížet z tý... Jo, ono stačilo jít jenom doprava. A vůbec. Zvolili jsme si tu složitější cestu rady. Jak jako doprava a obě to? Nebo jak to jako myslíš? No, stačilo jenom z toho failového zatočit rovnou doprava a byl bys jo, tam. Tak. A my jsme si zvolili. Ale to nevadí, to nás šlechtí rady. Kam, proč by tam dával mini? Proč by tam ten týpek dával na dopad mini? Ne. Proč? Ne. Jo, že stačilo zajet sem prostě a byl bys tu. To je hustý auto, s tím nevím, jestli jsem ještě jel skill test. Dík. Tak jeď, prosím. Mám jet, jo. No jeď. Jedu. Všechno v pořádku? Já jsem úplně v pořádku, a ty? Jo. Odminoval jsem, to nemáš záč. Teda, jestli tam byla mina, prosím, jenom nevybouchlo auto, to se taky mohlo stát. Ty vole. Dobrý, tady už pak jenom skočíš a jdeš přímo do checkpointu. To je fajn. Tak co se tady děje? Co tady děje? Já nevím, co tady děje. Já jsem levej. To se tady děje. Ale totálně jakože. Dobrý. To je za auto tohle z toho, jako, co to má být? Do prčice, jaká bugina prostě, ale jako je dobrá.
jako jede to, musím říct, že to mi připomíná. Co? Elektrickýho Hamra, kámo, zepředu. Jako trochu to vypadá jako ten elektrický Hamr. Včera, když jsme hráli s Tomášem GTAčko, tak jsme probírali, že bychom měli koupit prostě jako Hamr H1, jako služební M-Team vůz. A já jsem říkal, že leda v kabrioletu prostě. Tak to si děláš, kámo. Já spavnu před tím checkpointem, kámo. Jako, prostě jsem spěchal. Je to trošku bumpy ride, nebudu lhát, já taky spěchám, taky padám. Zbytečný. Ta mapa je jednoduchá, rady. Jednoduchá. Jo. Hlavně nepadat, to je základ. Jsem tam. Ono vlastně to je fakt jenom o trpělivosti, že ty si musíš jako počkat, srovnat se a nesnažit se to jezdit jako celý najednou prostě, jako nepřefrajerovávat to, takzvaně. Mám checkpoint. Okej, okay, tohle bylo všechno, co jsem musel udělat, prostě jako jenom trošku zpomalit. Dobrý. Tak. Dobrý. Ty kráso, to je hrozný. To je fakt hrozný. Je to příšerný, ty vole. To je fakt tak strašně otravný, že to není ani možný. To je udělaný, to je prostě tohle není skill test, tohle je prostě offroadová dráha. Tohle to nebyla ta kámo, cesta. Já spadnu zase před tím checkpointem, ty vole. Po třetí. Ha! Tak tohle co kdybych vychytal, tak bych se hodně smál. Mám nějakou retardaci prostě jako. Přijde ti? Fakt že jo, kámo. Mám něco jako mentálně špatně s mozkem asi, ty vole. Potřebuji si zajít na CTčko. Fakt že jo, ty vole. Já nechci hrát tuhle mapu, můžeme to prostě ukončit. Můžeme prostě jenom napsat prostě po zbytek videa na obrazovku Comic Sansem i s melou páci. Ty vole, kámo, proč je to tak uskákaný? Oh, můj bože. Tak jo. Tak jo. Dobrý, další checkpoint, 9:31, to mě vůbec neděsí, jakože haha. Já vidím, co nás ještě čeká. To není krátká mapa tohle. Není to krátká mapa, no. Jakoby když to vidím, tak si nemyslím, že to je krátká mapa. Jo, jakože, když bych to neviděl, tak bych si možná myslel, že to je krátká mapa. Třeba budou prů checkpointech potom. Tak jo, zatím nám to vychází na jeden checkpoint na minutu, jich 31. Dobrý, zůstaň! Jak mám jako, okej. Okay. Jo, tak takhle ne. Tak, ne. On se podle mě taková ta jako jedna z těch map, že prostě to je jakoby na celý videomapa. Já jsem jí omylem dal jako druhou. Ale jako, omlouvám se prostě, pořádku, jakoby. Pořádku. To jo. Se stane občas. Jo, jako prostě je mi to líto. Některé videa jsou delší, některé videa jsou kratší. Tak asi na ten oběd nepůjdem, no. A můžu se zeptat, kde seš teď, jako aktuálně? Dal jsi už ten checkpoint? No, teďka se probilo vlakem, taková ta klasika, víš co. Takže seš furt na prvním check... No, jasně, já už jsem třikrát spadl před tím checkpointem, jako. Jako fakt. Na té poslední blbosti, prostě oranžový, že jo? Dobrý. Tak jo. Jump skok? Dobrý. Jo, aha. On to není tak dobrý. To je jump skok. To je to... to prostě jakože... skáčeš na zároveň. Ne! Stoj! Ty sr... Dobrý. Zastavil se. Hele, už to nevychází. Já přicházím na nový věci prostě. Jako na nový checkpoint, nebo? Ne, já přicházím na to, že to auto dokáže dělat věci, které sami nevěděl, že dokáže dělat. Tyhle. Jako třeba? Zaseknout se, kámo, tak abych nemohl dát ten poslední checkpoint. Nice.
Já jsem po třetí spadl přes vlak. Prostě se trefím do vlaku. O můj bože. Jo. Jak jsi na tom ty teda? Jsem o něco líp. Já jsem o něco dál. Teď jsem jako dal jeden checkpoint. Byl tady jeden checkpoint zdarma. Takže už jsme skoro na jednom checkpointu za minutu, což je jako krásný. Je tady wall ride teď tady s tím autem, kdyby to zajímalo. Který je na malou platformu, na který ty dojedeš, se pokloužeš bokem a musíš na ní zastavit. Což je jako samozřejmě triky, protože na boku nemáš brzdy, protože se jenom kloužeš, jo? A to auto je uskákaný prostě jak koza. Já ti věřím, že to dáš. Já si jakoby taky nějakým způsobem v tomhle tom věřím. Ale už teď se cítím jako Tomáš prostě u toho golfu, co jsme hráli. Nemluvím. Prostě jako ticho, absolutní. Tady jenom soustředění. A dobrý, teď tady jsou free checkpointy. A free checkpointy jsou co? Dobrý checkpointy. Každý checkpoint, co je zdarma, je dobrý checkpoint. No a teď jsem jich nabral, kamaráde. Jsem na checkpointu číslo 15. Jsem na checkpointu číslo 16, takže teď jsem dokonce zlepšil náš minutový průměr. Jo, aha. Dobrý. To nebylo tak zlý, to bude další, hádám. Dobrý. Můžu se zeptat, proč dneska vybíráš takovýhle mapy pro mě zrovna, jako člověk, který nikdy nehraje, kámo, GTA skill testy. No protože ty je právě nikdy nechceš hrát, tak jsem si řekl, že ti prostě jakoby aspoň nám už je nikdy jako nebudu hrát. No ne, takže ti nám aspoň důvod, že jakoby když už nechceš, tak aby jako fakt už nikdy si nechtěl. Tak děkuju. Jsi kamarád, víš o tom? Jo. Já jsem teď jakoby celkem jako v klidu tady. Není to tak hrozný, jako byly tam nepříjemný pasáže, ale ono to bylo fakt spíš jako otravný. 19. checkpoint, kamaráde. 19. checkpoint. Jsem na nějaké šipce, kde budu skákat, podle mě. Což už teď vím, že bude jako velký špatný. Jasně. Kam budeme skákat? Na další šipku, hádám. Jasně, tak to bude hrozný. Dostal ses už aspoň přes tam tu část, nebo... Ne. Furt ne. Ne. Furt seš tam, kde seš byl. Jo? Jako pořád, jako absolutně. Prostě já nevím, já ti říkám, já mám nějaký jako problém s tady tím autem a vlakama. Prostě já máš nějaký blok? No, nějaký blok mám určitě. Vytvořil se v tobě nějaký mentální blok? Vytvořil se ve mně mentální blok, že nesnáším skill testy prostě. Aaaa! Dobrý, kámo, já teď sázím. Já to sázím jak řepu. 21. checkpoint. Z 31. A! Kam jedu? Jo, aha, sem. Sem, to jsem nevěděl. Dobře. Hele, není to tak hrozná mapa, je to spíš... No, není to hrozná mapa, no. Nebo ti to přijde jako fakt vyloženě jako příšerný? Mně to přijde příšerný, kámo. Ani jedna mapa, kterou jsem dneska dal, já jsem, nejsem schopen jen dojet prostě, já ne. A kde si myslíš, že je chyba? No v tobě asi, jako, že nemůžu vybírat mapy. Jo, ve mně je chyba. Takže viníš první ostatní, než jako začneš vinit sám sebe, chápu to správně? Samozřejmě. Jo, takhle, aha. No, tak to je... Jako já, kolik si myslíš, že hraju skill testů třeba tak za rok? Třeba 200. Vůbec, má třeba tak 10, vole. Všechny jsou s tebou. No, a... No. A kolik hraješ ty, kámo? No, to nebyl reálný checkpoint. Já jsem tam se choval, jak kdyby to byl reálný checkpoint, a to nebyl reálný checkpoint. Já mám hladovou potřebu, jenom to říkám prostě. Jakou hladovou potřebu? Jakože mám hlad.
Stůj. Řekni, že má dělat, what the fuck. Stůj. Tady je znovu to stejný a znovu to musím chytit, tak jo. No hladová potřeba je, že máš hlad prostě, to je jenom jinak řečeno, chápeš? Je to retardovaně řečeno. Proč by to bylo retardovaně řečeno? Tak řekneš, normálně mám hlad. No, ale mám hlad? Mám hladovou potřebu, vole. Tak mám hlad. Dobrý, Rady, já jsem úplně v klidu, jenom bych ti to chtěl říct. Že jo, jo. Jsem v naprostém zenu, mám checkpoint 23 z 31 a myslím si, že se blížím k cíli do pr... Tak já se neblížím, tak já... Dobrý. Kámo, já jsem celkem v klidu, jakože teď to sázím, jak kdybych se tady na té mapě narodil. Jsi to už dal? No, ne. Jak to? Cože? Jak to, že jsi to ještě nedal? Nevím, tyma, prostě mi to nejde, sorry. Co ti tam brání? Můžu se tě zeptat, prostě jako... Nevím, vlak prostě. A co ti vadí na tom? S tím. No tak to jedeš pomalu. Já ti poradím, jakože jestli chceš radu, já ti poradím. Když se propadáš, no, tak... Ale musím zastavit tak, abych jako najel na tu fialovou... No a tak... Sedačku, a ono to nebrzdí prostě, tak jako co mám dělat? No a pohle? tak najď rovnou, nezastavuj. Nejde to. Chápeš? Nejde mi to prostě. Nechápu. No, musíš to pochopit, Rady. No, já to nechápu prostě. Takže chceš prostě, abych tě zbavil tvého trápení prostě. Mě přijde škoda, kdybych tu mapu jako nedojel. Takže já teď budu čekat na tom checkpointu, kde jsem, aby si ho taky mohl dát. Oh my God. Jo? Co ty na to? Takže tady budem jako hrát 4 hodiny? Celý den? To já nevím, jestli jako bysme hráli. Proč? Tak to bude nejspíš jako tak dlouho trvat, že jo? No dobře, tak já to, víš co, já to ukončím, Rady. Já ti udělám radost. Nemáš zač. Krásná 20-minutová mapa. Jednoduchá. Prostě jako rozhodně to nebylo střihem upravený tak, aby to vypadalo, že jsme vůbec netrpěli. Díky moc, že jste koukali, pokud chcete víc GTAčka, dejte like a vidíme se příště. Čau!